Dobrý den, vítejte na YouTube Robena Petr Šachy. No a pojďme na 8. kolo mistrovství České republiky mužů ve Zlíně. To včerejší 8. kolo opravdu bylo dokonalým kolem, protože ani jedna partie neskončila remízou. Ty partie byly velice, velice napínavé až do konce. No a uvidíme právě, jak to všechno dopadne. Samozřejmě s velkou pravděpodobností to vyhraje Vojta Plát, protože vede o půl bodu. Nevím teďka, jaké má hodnocení, ale určitě dobré, ale uvidíme, protože to poslední kolo má vždycky svoje zákonitosti. Podíváme se teďka na všechny partie, protože, nebo takové ty rozhodující chvíle, protože tady vybrat jednu partii, nějaký borec prostě kola nebo něco na ten způsob je dost těžké, protože všechny ty partie byly velmi zajímavé, takže já jsem se rozhodl okomentovat všechny ty partie a takovým způsobem, abych vystihl tu rozhodující chvíli. Pojďme se nejdříve podívat na partii, kterou hrál Honza Krejčí bílýma figurama s Vojtou Zvardoněm. Na poslední tah bílého bylo věž E na D1. Ta pozice černého je možná trochu nepohodlná, přece jenom, ale není špatná. Tady měl Vojta zahrát teďka střelec E6, normální vývinový tah. A ta pozice není špatná, visí pěšec na C4, možná měl tady k obavu stavu D5, který vypadá hodně principiálně. Nicméně potom braní na tom D5, má bílý kompenzaci, má docela nebezpečnou kompenzaci, ale je to daleko lepší než v partii. Není vůbec jasné, jako jak bílý by chtěl dále rozvíjet tu iniciativu, jestli zahrát nějaké střelec B5 nebo kuně F5 nebo já nevím co, nebo nějak útočit na ten bod G7, ale vidíte sami, že ta pozice černého je solidní a taky pěšec navíc pro toho černého teďka je důležitý fakt. No přišlo střelec G4 s otazníkem, ten tah je chyba. Ono sice vypadá to pěkně, že mění figury, ale toto je potom velmi poučná partie z hlediska strategie a hodnocení té pozice. Přišlo střelec bere G4, střelec bere C3, dáma bere C3 a černý dobral na G4, tedy mohl zahrát jezdec A4 a sebrat toho střelce na B2, ale tady se podívejte, že v této pozici visí ten pěšec na B7, a to je dost špatně, prostě bílý má úplně čistého, krásného pěšce navíc a tak říkajíc při vyhranou pozici. Proto tady zahrál Vojta jezdec bere G4, ale přišlo H3 a A4 s vykřičníkem. A toto je zajímavé, že bílý má prostě obrovskou výhodu, možná už i rozhodující. Je to docela šok, ale ti jezdci černého, se podívejte, nemají vůbec žádné opěrné pole, nic nemůžou. Ta baterie je tady nebezpečná, vlastně ten střelec, protože tam někdy bude D5 a bílý chce potom rozvíjet iniciativu i tahem jezdec F5. Je to prostě hodně špatná pozice. Vidíte sami, bílý zahrál úplně přirozené tahy, no a ta pozice je prostě dominantní. Tady zahrál černý B5, to neměl, ale už je to opravdu velice, velice nepříjemné. Plán bílého je jednoduchý. Může rozehrát tu věž, anebo může zahrát potom samozřejmě D5. S tím, že rozehraje toho střelce, vidíte, jak ty bílé figury mají strašný tlak na toho krále a vůbec na celou tu černou pozici. On teda zahrál B5, a samozřejmě přišlo D5. Tady Vojta chtěl hrát na tom dámském křídle, ale je to všechno strašně pomalé a teďka ještě přišlo ze dvere G7 vykřičníkem, hezká kombinace, král bere G7, věž C6, no a vidíte, že tady visí na tom F6, tam útočí střelec, věž a dáma. On proto zahrál věž E5, tady už ale nic nefunguje, samozřejmě kdyby to překryl tímto koněm, tak se bere na F6 a vyhraje. Zahrál věž E5, přišlo věž bere F6, no a tady zahrál ještě Vojta takový, jak se říká, šach zemsty. A tady se vzdal v této pozici. Kdyby ale zahrál jezdec bere F6, přijde dáma G3 šach, má po ústupu krále visí věžka na E5, kterou dobírá, že jo, visí dáma, visí jezdec prostě s úplně prohranou pozicí. Takže vidíte sami takový jakoby nenápadný tah střelec G4, no a byl to hlavní zárodek té prohry. Tak pojďme na druhý příklad, to je partie, kterou hrál Štěpán Žolka s Vanem Nguyenem. Byla dlouhá, těžká partie, kde vznikla taková dámská koncovka. Ta dámská koncovka je remízová, ale černý přece jenom musí dávat pozor. Ale není to až tak těžká remíza, ale musí neustále dávat pozor. Tak, samozřejmě ten černý nesmí jít do pěšcové koncovky, že jo. Tak, no a tady zatím se dobře brání, teď zahrál dáma D4, může být, stejně dobré bylo i dáma C1, ale to je jedno, tady zatím je to všechno v pořádku. Až tento moment je úplně jasné, že ten bílý prostě hrozí zahrát
král H4, král H5, nebo může to zahrát nějaký moment. No a tady dáma E3 je strašná hrubka, těžko říct, co tady Kwan přehledl. Měl prostě zahrát dáma D8, zabránit, vidíte, aby ten král šel na H4 a stále ta pozice je velmi blízko remíze. Mohl i podle stroje tady zahrát F6 v této pozici. Ale dáma D8 je takové jako nejjednodušší, protože brání prostě tomu tahu král H4, tedy pozor, ne dáma F6, protože mění dámy na F5, jo, tady nesmíme do pěšcové koncovky. No zahrál dáma E3, šach, král H4, no a teď se podívejte, že prostě nezabrání král H5 a dalšímu zesílení pozice, protože kdyby teďka šel dáma C5, tak vymění dámy, jak jsme si říkali, do pěšcovky nesmí. Takže on zahrál dáma F2 šach, přišlo G3, v pohodě, v klidu zesiluje tu pozici, samozřejmě nemůže vyměnit dámy, no a toto je konec. Jo, toto je konec, vidíte sami, visí tu. No a kdyby tady zahrál dáma C4, tak přijde dáma bere H6, jo. Prostě už si oba ty pěšce nepokryje, král bere H6, král H5, dáma D3, kdyby šel dáma G6, král H4 a prostě postupně do ten bílý vyhraje, má už dva pěšce. Takže on zahrál dáma D3, no a to je prostě špatně, tady ještě stojí určitě za povšimnutí to finále, protože tak E6 je velmi hezký, okamžitě rozhoduje tu partii, no a tady se černý vzdal, protože ať už tím králem půjde sem nebo sem, tak bílý půjde vždycky král H6 a ten král tam prostě v matové síti. Takže toto byl pěkný výkon Štěpána Žilky, Van se špatně bránil, nebo tam prostě nevychtěl jeden ten moment, ale o tom přesně šachy jsou. Tak, pojďme na další příklad a to je souboj mezi Vlastou Babulou a Jiřím Štočkem. To byla opět taková, řekl bych, těžká, drsná partie. Černý to nezahrál úplně nejlíp, no a má tu pozici, kde stojí hůř. Ale není to až tak strašná pozice, mělo přijít asi B5, teďka proč B5, aby mohl někdy B4, prostě mít tady nějakou protihru na tom dámském křídle. Černý teda zahrál F6, no může být, ale vidíte sami, že docela dost oslabuje tu svoji pěšcovou strukturu. Přišlo kuň G4, H5 je teď E3, no a ta pozice je horší, ale stále to není jako, že by měl tady házet ručník do ringu, může zahrát věž D7, nebo dáma F7, vždycky z horší pozici, ale ještě hratelnou, přišlo E5. No a to je divný tah, protože to strašně oslabuje pole D5, no a samozřejmě bílý toho využil a skočil tam. Víte, někdo by mohl říct, jak to, že tak silný hráč se tak oslabuje. On ten silný hráč vidí, že ten bílý prostě tu může zahrát někdy F5, někdy E5, někdy D5, prostě má tam neustále průlomy, no a vlastně už jakoby dopředu tomu chce bránit a chce někde jako zahájit nějakou hru. Takže z toho důvodu zahrál to E5, ale neměl. Přišlo kuň ED5. No a ještě tady byla, ale to je těžká varianta, toto je hodně těžká varianta, tu ještě byl motiv zahrát třelec bere D5, normálně zahrát C6, obětovat pěšce na B6. A ku podivu, tato pozice, postřelec H6, dáma E7 není až tak špatná, jako je horší, určitě bílý má výhodu, ale ty černé figury vidíte sami, za toho pěšce se rozehrály. Může tady někdy být motiv toho, že může někdy to tady vyset. A ten je zde na B6, vidíte, že tam nestojí moc dobře. A toto je hodně obtížné, jo, vidět tady tu variantu. Tak, to je samozřejmě taková ta typická počítačová varianta. Tak, takže on zahrál teda věž F7, no a teď přišlo F5 s vykřičníkem, no a ta pozice se rozpadá toho černého. Přišlo G bere F5, E bere F5, C6, no a tady zahrál teďka bílý naprosto chybně, zase bere F6, měl zahrát D bere E5 s vykřičníkem a po F bere E5, jo, jinak mu tady prostě dobere toho koně, zahrát je zde E3, no a ta pozice, vidíte sami, toho černého je strašná, jo, vysí na H5, může to třeba někdy udělat i takovým způsobem, jo, má tady krásné pole E4 a tak dále, jo, ta pozice se prostě rozpadá. On teda zahrál tady je zde bere F6, a D bere E5. Samozřejmě tu analýzu, co vám ukazuju, to je všechno se strojem. A teďka Jirka udělal rozhodující chybu, zahrál střelec bere G3, tady měl zahrát teda věž E6, dalším dáma G6 podle stroje a ta pozice je 0-0
Nula. Tady samozřejmě určitě hrál velkou roli časový faktor. Oba hráči už neměli moc času a jenom vám můžu říct, že v té praktické partii ten, kdo útočí, tak je to vždycky pro něho lepší, nebo ten, kdo má iniciativu, hlavně když potom je nedostatek času. Střelec bere G3, je prohrávající chyba, černý chtěl jít do protiútoku, ale tady po král bere G3, věž bere E4, střelec bere E4, dáma bere E4, kdyby to sebral jezdcem, bere dámou. A kdyby on sebral tu dámu, tak samozřejmě dá mezišach na D8. Takže on zahrál dáma bere E4, no a tady zahrál naprosto správně lidský, věž bere D6, stroj vám tady zahlásí, že daleko silnější bylo dáma bere H5, ale to je takové, jako že člověk si řekne v rychlosti, však tu je nějaký šach, ne, a může mi nahánět krále, takže to věž bere D6 je naprosto v pořádku a naprosto silné řešení. Samozřejmě, kdyby sebral dámu, tak je tam mezišach, takže on dal šach, no a možná, že toto znal Kirka, přehlídl, možná, nevím, že přišlo věž G1. No a tím ta partie v podstatě končí, musí dát dámu. No a tady vidíte sami, že bílý má dámu proti věži a střelci a stojí úplně na výhru. On to potom taky pěkně vyhrál, Vlasta. Tak, takže toto byl souboj těchto silných hráčů. A pojďme se podívat na partii, co hrál Richard Mládek, Vojta Plát. To byla zajímavá partie. V tento moment tady zahrál Vojta G, bere F4 a bílý teďka může vzít G nebo E pěšcem. Tady bylo lépe teda to vzít G pěšcem s tím, že bílý tu má náběh na malou výhodu, ale objektivně je ta pozice samozřejmě remízová. Ale tady je zajímavé, jak během pár tahů, doslova během třech tahů, vlastně bílý to prohraje, tady tu pozici. Přišlo E bere F4, tady zahrál správně střelec F8 s vykřičníkem. No a tento moment už bílý musí opravdu si máknout, protože nejsilnější tah, co je tu věž H5. Takhle tu věžku prostě rozehrá, dát šach. Kdyby tím králem šel někde sem, nebo tam může i někde matovat, jo, potom, nebo otravovat toho krále, prostě furt ho šachovat a z král na H6 by už skutečně byl, jo, v matové síti. Kdyby teďka byl král na H6, tak může zahrát věž B1, věž H1. Takže proto věž G7. No a tady toto prostě skončí s největší pravděpodobností nějakou remízou. Nestalo se, tady zahrál bílý věž B6 a po věž bere A3 tady zahrál naprosto nepochopitelně A tempo, v podstatě věž bere E6 a to už je rozhodující chyba. Měl teda zahrát věž HB1, nicméně tady v této pozici po věž A2 a výměně těch věží má černý výborné šance na výhru, prostě stojí jasně lépe, má prostě pěšce víc, ale to by se ještě hrálo, není to samozřejmě nějak lehce vyhrané, ale po věž bere E6 přišlo věž A2 šach, až zde začal být dlouho, dlouho přemýšlet, no ale prostě to je úplně na prohru. On teda vymyslel tady král H3 a tady už nic není, na střelec F2 je E3, samozřejmě i soco 5D, jo, a konec. Kdyby šel králem na G1, přijde věž C7, vidíte, že tady teď hrozí nepříjemný mat na C1. No a co má dělat? No, na SF2 dá šach, vymění věže a dobere na F2, samozřejmě s triviálně vyhranou pozicí ten pěštec jde prostě do dámy. Takže přišlo král H3, no ale to jenom už v rychlosti. Černý dobral věž na H1, samozřejmě stojí úplně na výhru a svoji materiální velkou výhodu realizoval. Tak, no a pojďme se podívat na poslední souboj, to je souboj mezi Martinem Petrem a Tomášem Polákem. Já to otočím, Tomáš Polák se chytil tuto partii, oba borci hráli velmi agresivně. No a v této pozici, která vznikla, jo, v poslední tah bylo teďka věž H8, zvolil bílý špatný plán. Tady měl bílý zahrát jezdec A5 s vykřičníkem. No a pokud černý zahraje teda věž D8, to vypadá dost logicky, a uhne tím střelcem, tak bílý má B4 vykřičníkem. Vidíte, že bílý prostě měl útočit, měl hrát na iniciativu. Ono se tak nestalo a bílý tady hrál na výměnu dám, zahrál dáma A5. Ale to je chyba, ty dámy vyměnit, protože v této pozici není až tak důležitá pěšcová struktura, kterou má jakoby bílý lépe, protože má 3-1, ale tady jde o ty figury a hlavně o ty střelce, to jsou strašně silné figury v takové pozici. No a tady právě začal ten černý čarovat s těma figurama. Kdyby sebral na D5, sebere to pěšcem a má najednou fantastickou pěšcovou strukturu a ještě má velmi silné figury. Přišlo střelec F2 a H4 s vykřičníkem, to je silný tah, protože tady utlačuje toho krále a můžou tu být někdy nějaké takové motivy. Přišlo král G1, střelec G5, tady teda bylo silnější střelec C5, postavit toho střelce na tuto diagonálu. Přišlo věž E1, on šel zpátky.
Tady ta partie taky se odehrávala v časové tísni. Mimochodem teďka třeba toto je 34. tah B3 a 34. tah černého krále C8. Přelet D8, no a teďka měl bílý zahrát B4. Jednoznačně si měl takhle to koně pokrýt. On teda zahrál střelec E1. No a tady vidíte, že konečně ten černý dopravil toho střelce tady na tuto diagonálu, kde má stát. Zahrál správně střelec B6 a teď zahrál H3. To je silný tah, dokonce šlo i kuň F3 v této pozici, nakolik dobře stojí. Ale H3 je samozřejmě silný tah a po Gebre H3 zahrál tady Tomáš výborně kuň F3. No a toto je rozhodující moment partie. Tady bílý musí udělat de facto jediný tah, co tu je, je C4, ale pozor, tady už stojí špatně, stojí hodně špatně. Buď teda zahrá C4, nebo tu jsou dva jakoby jediné tahy a jít do této pozice. Ale tady vám jenom řeknu, že když si pustíte stroj, tak vám to bude hodně pesimisticky hodnotit za toho bílého, nevím jestli přímo na prohru, ale tak blízko, ale hrálo by se ještě, jo? Toto vidíte sami, že černý má samozřejmě velmi silné ty dva spojené v pěšce a má lepší souhru figur, jo? Teďka si zahraje kůň F4, ale není to prostě, ještě to není jako hladká výhra. Hábere G4 bylo lepší než party, anebo hrát tu pozici, tady teda je asi nejsilnější zahrát kůň A na C4. Teďka, jo, jenom ať vidíte, idea je taková, že tu pak visí ten jezdec. No a tady stojí bílý na prohru, ale zase pravda je, že taky to není úplně jednoduché realizovat. Tady toto byť černý by to měl samozřejmě vyhrát. No ale v partii teda přišlo jezdec AC4 s otazníkem, mimochodem pěkná partie na dvojice střelců určitě. No a tady vychází taktika, přišlo střelec bere C4, B bere C4, kdyby to sebral koněm, dá šach. Dobírá věž. No a tady vidíte sami, že pokud F3 dobere toho střelce a má věžku víc, takže bílý je nucen zahrát BC4, ale zase přišel ten šach. No a tady přišlo střelec bere E3. Samozřejmě, kdyby zahrál král F2, tak to střelec bere E3, bere šachem. Jo, vlastně vidíte, tam ta věžka je ve vazbě, ale mohl by zahrát i střelec bere E3 šach a pak dobrat tu věžku. Takže on šel král F1, přišlo střelec bere E3, no a tady vidíte, že tady má ten černý figuru víc, ale toto je úplná hladká realizace. Mimochodem Tomáš to uplatnil opravdu velice, jak bych to řekl, naprostým přehledem. Zahrál tady výborně E5, dal šach. No a po král C5 se bílý vzdal, protože ten král prostě tady kdo bere všechny ty pěšce, no a ten střelec velmi lehce pohlídá ty dva pěšce. Bílý král nemůže nic podnikat právě pro ty pěšce tady na E4, E5, nebo stačí tady jenom ten pěšec na E4. To byla pěkná partie. Po tom hrozném začátku Tomáše ukázal teďka Tomáš, že prostě dokáže hrát tak jasně, to víme všichni. Ono někdy prostě, hold, to tak někdy je to tak trochu osud, forma, všechny věci dohromady, možná nějaké, víte, jak to je, nějaké starosti třeba a tak dále, ale Tomáš tady tu partii zahrál fakt velmi silně a velmi hezky vyhrál. No a teďka závěrem, co říci, dívejte se na to dnešní kolo. To jsem velice zvědav. Myslím si, že skoro ne na 100%, ale tak na 90-80 Vojta Pláce stane mistrem republiky. Ale víte, jak to je. Není to ještě definitivní, stát se může prostě cokoliv, ale zatím hraje velmi silně, ale skvěle hraje i Štěpán Žilko a Honza Krejčí, takže uvidíme, jak to všechno dopadne. Já vám moc děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.